V Mladoboleslavském domě kultury se konal 11. ročník oblíbených slavností vína. Degustační odpoledne na velkém sále nabídlo ochutnávku vín od producentů z české, moravské i slovenské vinařské oblasti. My letos jsme oslovili zase spoustu vinařů, spousta vinařů nemohla. Jsme zklamaní z toho, že nepřijeli vinaři ze Slovenska, z našeho partnerského města Pezinok. Ale máme tady zástupce vinařství z Modry, což je partnerské město Benátek nad Jizerou, ty přijeli, je to vinařství Porus. Mají úplně krásná vína, nádherná, opravdu luxusní, takže všem doporučuju. A jinak je tady 13 vinařství, zhruba 133 vzorků. O hudební doprovod letošních slavností vína se postarala cymbálová muzika Kristiana Lamberta. Vrcholem slavností byl křest letošního už 8. ročníku boleslavského kivé. Lidé jej zároveň u jednoho ze stánků mohli ochutnávat. Vypadá to, že hrozny vyzrály opravdu ke krásné cukernatosti, takže letošní mladý víno z vinice z podstupenského pramenu. Z vinice podstupenský pramen je výborné. To boleslavské víno, vy jste říkal, že už je po 8. Liší se ročník od ročníku tím, jaká je úroda? Záleží hodně na tom, jaká ta úroda tam je? Určitě, protože záleží strašně na počasí, záleží, jak se o to kompakt stará, kdy se to sklidí a tak dále. Takže jsou tam ty výkyvy, určitě v tom jsou vidět a cítit a samozřejmě i na chuti. Boleslavské kivé je směsí odrůd Johanniter a Solaris. V Mladé Boleslavi se víno vyrábí od roku 2015, kdy dozrály první hrozny z révy vysazené na vinici Podstupenský pramen. Ta byla obnovena v rámci rekonstrukce Ptácké ulice o rok dříve. Bohumil Horáček, první Boleslavská.